30. ledna se v Armádním muzeu Žižkov konalo slavnostní shromáždění k příležitosti 30. výročí vzniku armády České republiky. Dorazili vojáci, vojákyně, politici i veteráni a setkání se zúčastnil i nově zvolený prezident Petr Pavel. Si vážím toho, že přijal to pozvání i v té nové roli, kterou má od soboty, teda zvolený prezident České republiky. Myslím si, že i ta jeho přítomnost tady byla pro spoustu těch oceněných velmi dobrým nějakým signálem, že s naším rezortem bude dobře spolupracovat. Vůbec ten dnešní večer se nesl ve slavnostním duchu, protože tady byl i pan ministr obrany Jaro Naď ze Slovenska. Po tom, co se naše krajiny rozdělili, tak jsme ukázali, že naozaj s velkou gráciou a s velmi dobrými vzťahmi dokážeme spolu spolupracovat a spojili jsme se opět v NATO, a kde preukazujeme dennodenně, aký blízky priatelia, partneri, ale aj spojenci jsme. Že to oslava a významného výročí pro nás, pro všechny vojáky, a ty uplynulé tři dekády se nedá hodnotit jinak, než prostě výborně. No. Bylo to super, a vyrostli jsme jako země, vyrostli jsme jako armáda, vstoupili jsme do NATO a hlavně především jsme zažili prostě 30 let míru a prosperity. Na akci byla pokřtěna unikátní kniha rozhovorů s náčelníky generálního štábu pod titulem 9 generálů a ministryně obrany předala také rezortní vyznamenání. Tak já to přijímám jako velikou čest a taky s pokorou, protože to nevnímám jako vyznamenání jenom sebe, ale jako vyznamenání celého toho týmu. A co by přítomní hosté popřáli armádě České republiky k 30. narozeninám? Tak určitě bych popřál armádě hlavně ten pevný rozpočet, aby jsme mohli do armády dostat techniku, kterou si zaslouží. Aby lidé podporovali armádu, tak si myslím, jak ji podporují dnes. Dobré velení a samozřejmě dobré profesionály. Popřál by som čo najviac dobrých rozhodnutí, čo najviac zodpovedných vlád, ktoré ich budú čakať v najbližšom období, aby tie ozbrojené síly, tá armáda mohla rásť.